Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastný. Známá hláška z filmu Rozmarné léto by mohla vystihnout současný začátek léta. Po dlouhých měsících, kdy se chod celé země, ba i celého světa zastavil, se vše začíná vracet do předkoronavirového stavu. Pořadatelé se snaží částečně dohnat skluz v akcích, které pořádají pro veřejnost. Nejinak tomu je i v Lužicích. Standardní termín kordeského dne všichni víme je 1.6. Letošní rok jsme měli původní termín nachystaný na 30. května. Nicméně došlo k situaci, o které asi všichni víme. My jsme ještě v rámci 770. výročí o zmínce obce Lužice pořádáme tady po ukončení tohoto dětského dne exibiční fotbalové utkání se Sigi týmem. Tam jsme narazili na to, že jediný volný termín hráčů byl v podstatě dnešní pátek. A protože jsme nevěděli, jak nám situace umožní nebo neumožní pořádání dětského dne v původním termínu, tak jsme nakonec přistoupili na tuto variantu, že jsme sloučili vlastně tyto dvě akce dohromady i za cenu, že je to bohužel pátek, kde nám bylo jasné, že někteří rodiče nebudou moct, protože samozřejmě chodíme do práce. Nicméně, jak asi vidíte za mnou nebo v okolí, ta účast, byť už ta největší účast dětí, tak nějak opadla. Co tady děti můžou navštívit za jednotlivá stanoviště, co se si pro ně připravili? A protože se samozřejmě nacházíme ve sportovním areálu, takže základ tvoří sportovní disciplíny. Snažili jsme se každý rok některé disciplíny obměnit, některé se držíme základem. Děti si můžou vyzkoušet jednak samozřejmě kopy na bránky, jednak nějaký slalom s míčem, je tady skákání v pytli, běh v gumákách. Bohužel ta letošní doba nám neumožnila nějaké disciplíny, řekněme, kde docházelo k častému dotyku některých věcí, nechtěli jsme samozřejmě riskovat, takže spíš jsme směřovali ty naše soutěže k využívání nohou a podobně. Už po několik roků podařilo se navázat spolupráci jednak s dobrovolnými hasičama z Prušánek a s dětskými dobrovolnými hasičama z Hodonína, kteří nám předvádí své umění. Jezdí nám sem jednak obecní policie, jednak ve spolupráci s krajským ředitelstvím a s policií České republiky v Hodoníně, tak jezdí nám sem prvosledové hlídky z Hodonína. A jako záštitu nám tady provádí sanitní vozidlo společnosti Donera. Dětský den v Lužicích se opravdu povedl. Rozzářené oči dětí a radostné úsměvy byly pro pořadatele tou zaslouženou odměnou. Jaké byly ohlasy dětí, když se dozvěděli, že dětský den byť se zpožděním bude? Děti se na to těšili, ptali se mě, jak děti, tak rodiče. V průběhu toho, řekněme, posledního měsíce, dvou, jak to vypadá s dětským dnem, bude, nebude. Myslím si, že za ty roky, které tady pořádáme, se nám to podařilo v celku nějak vychytat, ustálit tu návštěvnost. Běžně nám tady chodí něco kolem mezi 300, 350 dětmi, když tomu vezmu samozřejmě ke každému třeba jeden rodič, tak se nám tady pohybuje kolem 700 lidí. Takže jsme samozřejmě rádi, těšili se na to rodiče. Jak jsem říkal, sice jim nepasoval ten pátek, ale vidím tady a mám ohlasy, že někteří si brali dovolenou, někteří ještě pracují na těch home office a podobně. Takže jsme rádi, že se nám to podařilo, aspoň v té míře, v jaké jsme to uskutečnili.